Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec za SPD Jiří Kobza. A jelikož dnes není u nás ve studiu, ale je po Skypeu, tak já věřím, že nám bude spojení fungovat. Pane poslanče, já vám přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Tak v první řadě, vy jste v SPD, máte za úkol zabývat se zahraničím, zahraniční politikou České republiky a vůbec politikou zahraniční. Tak mě by zajímalo, co jste říkal na, protože jsme se dlouho neslyšeli, co jste říkal na ten ostudný počin našeho ministra zahraničí Petříčka, který dal příkaz Podivenskému, což je velvyslanec v Německu, aby se zúčastnil sudetoněmeckého sjezdu Landsmannschaftu. Jak to na vás působilo? No, na mě to působilo samozřejmě dojmem takovým, že prostě je něco špatně, protože český velvyslanec je přímým reprezentantem vlády a prezidenta České republiky. A nějaký obskurní spolek pro něj není partner. On tam v podstatě neměl co dělat. Jo. A když jsem se dozvěděl, já jsem původně chtěl napsat interpelaci na ministra Petříčka, ať mi to teda laskavě vysvětlí. A když jsem se dozvěděl, že už se ho ptala komunistická europoslankyně Konečná, tak jsem si říkal, no, nebudu chodit za Kovářičkem, když už mám tu interpelaci rozepsanou, tak ji napíšu na Kováře, tak jsem interpeloval premiéra v této věci. Tam je na to nějaká lhůta, samozřejmě teďko teprve nedávno se nám ty odpovědi vrátily a já jsem se nestačil divit, protože premiér velmi otevřeně mi odpověděl, jak říkám, mám to písemně od něj, že vláda tuto záležitost neprojednávala, že Petříček neměl žádný pokyn, že tam má velvyslance vyslat. A on, Babiš jako premiér, samozřejmě k tomu taky žádný pokyn nebo žádný souhlas nevydal. Tak to je jedna věc, která je na tom velmi zajímavá. A druhá věc je, že v odpovědi na dotaz europoslankyně Konečné Petříček napsal, že tam velvyslanec byl vyslán na základě jeho pokynu prostřednictvím nějakého řídícího odboru na ministerstvu zahraničí věcí. Ano, protože napsal doslova, pan velvyslanec byl o účast na sněmu v roli zástupce České republiky, což nechápu, co dělal zástupce České republiky na sudetoněmeckém srazu, to je totéž, jako kdyby byl, když to řeknu, na sjezdu místních včelařů. Jo. Ano, ano. Požádán mým jménem. Účast pana velvyslance navazovala na dosavadní vládní linii sousedského zbližování České republiky se svobodným státem Bavorsko. Boom. Vor, kdy je Bavorsko partnerem České republiky. Ano, ano. To přece není, to je provincie, to není samostatný stát. To jo? Za prvé a za druhé, pane poslanče, promiňte, že skáču. Takže já jsem se tím začal jako zabývat do hloubky. A když potom čtu dál vlastně tu odpověď, tak najednou on tam navazuje na zahraniční politiku Nečasovy vlády, na které dosud ČSSD nenechávala nic suchou. Jo. A jako z důvodu toho, že prostě ani Bavorsko, notabene ani ten sudetoněmecký Landsmannschaft nejsou žádným partnerem vlády nebo vládních orgánů České republiky. Tak co tam sakra ten velvyslanec dělal? A on nejenom, že tam dělal, on tam taky vystoupil s dlouhým proslovem, jehož, abych to řekl, původní verzi zveřejnilo ministerstvo zahraničních věcí na Parlamentních listech. Nicméně v určitých detailech se tato verze liší od toho, co jsme měli možnost vidět jako videozáznam na webu Landsmannschaftu, kde zaprvé posl prezentoval řeč velvyslance jako zdravici vlády České republiky sudetoněmeckému Landsmannschaftu. A když mluvil
velvyslanec Podivínský, tak zatímco na té formální řeči, která byla zveřejněna, tam bylo vážení pánové, vážení a tak dále, jo, tak podle živého záznamu on poslta oslovuje Mein lieber Freund Bernd. Můj milý příteli Bernte. Ano, ano, ano. Takže teďko samozřejmě je spousta otázek, jak je to možné, že prostě tam vystupuje vůbec. Jak je možný, že prostě Petříček se dělá politiku bez ohledu na to, co dělá vláda. A notabene, jako že se velvyslanec bratříčkuje tady s hlavním revizionistou a s lidma, kteří chtějí prolomit Benešovy dekrety a přepsat vlastně výsledky druhé světové války. No to je prostě tak hrozný, tak pobuřující. Jo. A já si myslím, že nějaký ministr kultury je vedle toho naprosto nezajímavá aféra. Protože já si myslím, že odvolat měli Petříčka, ale hned ano, za tohleto. Ale to měl udělat premiér. Protože, víte, on taky, já vám přečtu ještě další citát z té řeči, jo. Ano. Podivínský, jo. Nelze jinak než začít s nejbolestivější zkušeností dějin, druhou světovou válkou, která způsobila také dlouhotrvající následek v rozštěpení a rozdělení mezi lidmi a národy, v rozdělení Evropy a světa. Na dlouhá desetiletí vytvořila tato válka mezi námi hluboké příkopy, které byly dále prohlubovány také systematicky podporovaným a často masově organizovaným nepřátelstvím mezi lidmi a zeměmi. Teprve po sametové revoluci pádu berlínské zdi před 30 lety vznikla historicky první možnost začít s procesem překonávání těchto následků, jak horké, tak později i studené války, který byl s jistotou na obou stranách náročný a mnohdy též osobně značně bolestivý. Tak jestli tohle má být politické stanovisko české vlády, tak já nemám slov, protože najednou oběti a pachatelé jsou stavěni do stejného světla. Kde je zmínka o příčinné souvislosti toho, co se dělo? Kde je zmínka, že 350 tisíc Čechoslováků bylo vyhnáno ordnery z jejich domovů z pohraničí? Kde je jakákoliv odpovědnost těch sudeťáků? Teď víte dobře, že součástí sudetoněmeckého landsmanšaftu je radikální složka Witikobund, kterou založili členové NSDAP, členové SS a prostě nacisti ke konci druhé světové války. Jo. A jak je možný, že poslt prezentuje Podivínského vystoupení jako oficiální zdravici vlády České republiky? Proč by je sakra česká vláda měla vůbec zdravit? Jo? Takže tady se objevila spousta otázek. A premiér potvrdil, že pokyn ministra Petříčka nelze za stanovisko vlády považovat v žádném případě. Takže já to považuji za jeho skrývanou individuální akci a o jeho záměru a cílech se můžeme jenom dohadovat. Ale rozhodně to není obhajoba českých národních zájmů. A nestalo by teda za to... Tady ještě, pardon Vladimíre, promiňte, já bych ještě dokončil, protože toho mám na srdci hodně v téhle věci. Pozoruhodné je, že Petříčkovo vyjádření k touze sudeckých Němců uspořádá v budoucnu svůj sjezd v České republice. Minister uvádí, že se v této věci nebude vyjadřovat, jelikož nejde o konkrétní plán, ale pouhé přání Bernda Poslta. Což samozřejmě je lež, protože tento záměr výslovně potvořil zaprvé spolkový ministr vnitra Seehofer, ale také někteří čeští politici, jako Marek Výborný, Daniel Herman a Jan Lipavský. A proto je tolerující mlčení našeho sociálně demokratického ministra naprosto zvláštní. Stejně tak jako to, že premiér tyto partizánské aktivity Petříčka přechází. No. Já když jsem se dozvěděl, že sudeťáci chtějí další sjezd dělat u nás v Čechách, tak jsem jim hned k tomu napsal, že si myslím, že nejlepší místo by byl Habartov. Tam, kde ordneři vyvraždili četnickou stanici. Ano, že by to, si to mohli udělat tam, aby si to připomněli, jaký to bylo. Jo. Ale dostáváme z toho takový pozoruhodný koktejl jasných i podivných zájmů, stejně podivných skupin na obou stranách hranic. Všimněme si,
jaksi ve vztahu k sudetoněmeckému landsmanšaftu notuje ČSSD, KDU a Piráti, kterým potom sekunduje ODS a Topka. Tady se ukazuje, jak hluboký rozpor je mezi premiérem, vládou a ČSSD, která ještě pořád tvoří koaliční stranu. Ukazuje na to, jak odtržitá je zahraniční politika ministra Petříčka od formální linie vlády. Je zde jak červená nit se tam táhne vliv neziskovek a liberálních socialistů, kteří se snaží tu zahraniční politiku vést proti zájmu České republiky, proti zájmu národa a prosazovat tady ten chaos, do kterého nás vede Evropská unie. Jo, tady opravdu si hrajou s ohněm a když to celý vezmeme a začneme nad tím přemýšlet třeba z pohledu návratu majetku těch, jak se jmenovali, No, Valderode. Děkuju. Valderode, jsem měl teď okno. Valderode, tak najednou zjistíme, že za požadavky Valderode už stojí ve frontě Lichtenštejn. Ano. Jo. A najednou zjistíme, že třeba pozemky v pohraničí, o které se může jednat, ovládá Babiš. Takže v momentě, kdy bude zničen Babiš a bude zničen Agrofert, tak ty pozemky budou volné. A budou tudíž moct být vráceny v rámci nějakého vyrovnání, o které by se tady asi snažili. No. Takže najednou zjišťujeme, prostě, co to je všechno za obrovskou špínu, za obrovský podvod na českém národě, na české zemi jako takový. A vidíme prostě, že sociální demokracie jako se totálně zaprodala, totálně se zpronevěřila prostě všem svým slibům a všem svým úmyslům, které byly u jejího založení, protože jako tohleto není možné. Ty mají blíž k nacionálním socialistům v Německu než k naší sociální demokracii. Jo. Takže to jsem k tomu chtěl říct, že mě to hodně, hodně zlobí, hodně mě to naštvalo, nazvedlo mě to a samozřejmě se snažím ty výsledky publikovat, aby se o tom vědělo co nejvíc, co jsou sociální demokrati zač. Jo. Protože fakt je ten, že v momentě, kdy premiér mi potvrdí písemně, že prostě o tom nevěděl, že to nebylo rozhodnutí ani jeho, ani vlády a že k tomu Petříček neměl žádný pokyn, tak samozřejmě to už potom z toho vyplývá naprosto jasně, že Petříček si hraje na svým písečku a dělá si, co chce. A to je velice nebezpečné. No a právě na to, že to jsem chtěl navázat a ptát se, zdali by SPD toto nemělo projednat ve sněmovně a navrhnout odvolání ministra Petříčka, protože aby udělal něco o své vlastní vůli, to přece nesouvisí s jeho původem, to no, znamená s tím. My jsme to navrhli jako bod schůze, aby se o tom diskutovalo. Nicméně vládnoucí koalice ANO, KSČM a ČSSD nás přehlasovala, takže to neprošlo. A tomu zase nerozumím. Andrej Babiš je předseda ANO. On sám přiznal, ano, že si dělá, pan Petříček, pardon, že si dělá pan Petříček v zahraniční politice, co chce. Dělá si svoji vlastní protičeskou politiku. A přesto tento bod ANO nepodpořilo na zařazení do jednání. Tomu taky nerozumím. No, já tomu rozumím tak, že protože to prosazovalo SPD, které by se jako vlastenecký hnutí tímto zviditelnilo, byla by z toho diskuze, šlo by to do médií, získali bychom politické body, namočili bychom samozřejmě do toho Petříčka a ČSSD, kteří jsou v tom až pokrk, jo. Takže zřejmě nebyl zájem o to, aby se to o tom vůbec mluvilo. Jo. Tak tam se ještě... Takže spíš jako... Asi šlo takhle tudy. Zeptám se ještě jinak. To je ale můj soukromý jako odhad. Zeptám se ještě jinak, pane poslanče. Má vůbec ANO jako celek, jako 78 poslanců, vůbec zájem o to, aby prosperovala Česká republika a její lid? A nebo jsou to jenom takové populistické výkřiky v jejího předsedy a premiéra a přitom ve skutečnosti dělají pravý opak? No, to je možná otázka na samostatný pořad, protože
Myslím si, že ANO není tak jednotné jako je SPD, názorově ani co se týče vztahu k vlasti, k národu a podobně. To je jedna věc. A druhá věc, fakt je ten, že premiér jako velký podnikatel má svoje podniky taky v Německu nějaký, ale hlavně má centrálu v Čechách a tady podniká, tady platí daně. Takže nějakým způsobem to, co tady vytvoří, tady část toho zůstává. Což nemůžeme říct samozřejmě o žádné cizí firmě, která tady podniká, která veškerý peníze, které tady vytvoří a veškerou přidanou hodnotu, která je skrytá ve výrobcích, které jsou vyváženy za režijní cenu, s tím, aby potom to bylo do něčeho zamontované a pak se to prodávalo dál už jako s přidanou hodnotou, vlastně tak tu přidanou hodnotu uplatněj v zahraničí, tak ti samozřejmě s náma zachází jako z kolonii. Takže já zase bych nechtěl premiérovi křivdit tady v tom, protože ať už je jaké je, tak je možná pořád ještě lepší než ti ostatní. Jo. Což sice nemusí být žádný zázrak, ale pořád prostě tady něco vytváří a něco tady zůstává. Aspoň navenek se tváří, že je pro národní. Ale, když se hlasovalo o tom zrušit přimíchávání biosložky do pohonejch látek, tak samozřejmě všechny tři partaje hlasovaly jako jeden muž proti. Ano. Aby se to nezrušilo. Jo. Ano, to je jasný. A zeptám se ještě jinak. Takže, pojďme trošičku od premiéra Babiše, i když tady já osobně se divím, že se že z toho nevyvodil. Asi nesměl, protože on má, to vidíme všichni, že potom, když chtěl sestavit vládu, tak už jednal s vaším předsedou Tomiem Okamurou, pak dostal telefonát od Merkelovy a otočil a musel jednat s ČSSD, kterou nemá rád. A co se to budeme povídat? Ale zeptám se jinak. Myslíte si, ty to točíme na ČSSD, že by nestálo za to iniciovat, jestli by to vůbec bylo průchozí, jednání o tom, aby tato strana, teda ČSSD, aby přestala být koaliční a vládní stranou, aby šla konečně už někam dopryč. Protože to, co vyvádějí, to dělají jak kdysi henlajnovci. Když se mě na to ptal jeden nejmenovaný člen ČSSD, tak jsem mu říkal, že nám se podařilo do ČSSD nasadit naše dva nejlepší agenty, škodiče, pana Hamáčka a pana Petříčka. A že nejlepší bude nechat je dělat jejich práci. Protože to, co dělají oni pro SPD, to neudělá nikdo jiný. Ano, to je pravda. To je pravda. Protože ti opravdu, oni vidí a vědí, a chovají, jak to dopadne v příštích volbách, takže se chovají systémem po nás potopa. No, anebo docela bych jako si myslel v případě ministra Petříčka, že prostě nevěří, že to skončí špatně. Že nevěří, že prostě už tady nebudou, že nebudou ve vládě, nebudou v parlamentu. Prostě on tomu nevěří. Takže si myslí, že jsou neprůstřelní, nezranitelní. Prostě cokoliv udělají, že prostě všechno jim projde, jak jim to procházelo těch 30 let. A teď se dostaneme na druhou stranu. Co si myslet o vládní straně, která v některých případech hlasuje proti vládě? A když tady byly těch milion chvilek, která to jsou v podstatě lidé, kteří jsou proti Babišovi osobně, proti prezidentovi Zemanovi, tak tam někteří členové koaliční vládní strany, tedy z ČSSD, na té demonstraci proti vlastní koaliční vládě byli taky. Co si omyslet o takové partaji, která v podstatě je nepřítelem, abych tak řekl, vlastní koalice? Jak to vidíte vy, pane poslanče? No, mě pobavila zmínka, jak když probíhala v Izraeli v Tel Avivu před naší ambasádou podpůrná demonstrace těch milionů chvilek, tak velvyslanec Stropnický, který je tam za ANO a díky ANO, jim roznášel vodu. Těm demonstrantům, kteří demonstrovali za svržení jeho šéfa. Jo. Mm-hmm. A
Další věc, která mě pobavila z Letné, bylo, když se ptali jedný paní, proti čemu vlastně, nebo proč tam je, tak říkala, že demonstruje proti paní Benešové, protože jako ministryně zemědělství špatně protestuje proti globálnímu oteplování. No, takže vidíte, že tihle lidi, no a navíc ještě jsem dostal zajímavou zprávu, když jsem mluvil s jednou známou, tak ta říkala, že prostě seděla v hospodě, přišel tam člověk a řekl, kdo se chce podívat zadarmo do Prahy a podívat se na vystoupení známých umělců a ještě si vydělat 500, tak venku stojí autobus. Já jsem takovýto maily dostal od našich posluchačů taky. A jak známo, nevím, který kdo z těch milionů chvílek zaždal trestní oznámení na ex-prezidenta Václava Klause, ale policie, nebo jestli to byl soud, nevím, rozhodli, že se to dá prokázat, tak to odložili. No, protože... To je stejný oznámení, jako že teďko ta raketová kapitánka chce žalovat Salviniho. Ano. Jo, která pašuje lidi, útočí na policii vlastně tou lodí jako beranidlem. Ano, to je zbraň. A teďko chce žalovat. No. Ano. Protože oni vědí, že jsou beztrestní. Taky, víte, co se stalo mně? Když jsme měli v dubnu tady akci na Václavském náměstí, kam přijela Marine Le Penová a další naši spojenci, tak večer jsme šli na večeři do jedné restaurace na Malostranském náměstí a před tou restaurací, protože se to nějak provalilo ven, postávala si tucet nějakých demonstrantů, který když jsme šli okolo s kolegou Holíkem, tak na nás řvali fůj, hamba a podobně. Tak jsme se jich šli zeptat, cože to po nás pokřikujou a proč. Jo. Tak na nás začali vykřikovat, že jsme nacisti a fašisti. Tak jsem se jich zeptal, jako, jak na to přišli. Tak to už mi neuměli odpovědět. A pak jedna paní z těch protestujících se mě ptala, no a kdy už konečně přijde pan Václav Klaus starší? Jo, tak já jsem na ní vyvalil oči, říkám, pro boha, co by tady dělal? On říkal, on je přece s váma. Jo. Takže vidíte, že ty lidi prostě absolutně netuší, co jsme, kdo jsme, co chceme a takovýhle. Prostě oni tam jsou, protože je tam postavili a řekli, budete řvát prostě hamba, hamba, až tady budou chodit lidi s voznáčkama SPD. No. A takže to samozřejmě celou důvěryhodnost jako v to, ten milion chvilek a podobné akce podkopává, protože fakt je ten, že nesmíme zapomenout, že milion chvilek jsou dva nepříliš úspěšní studenti Filozofické fakulty z Prahy, o kterých před rokem ještě nikdo nevěděl a před 3/4 rokem jim přistály na účtě poměrně velký peníze a oni začali organizovat tyto protesty. Přesně tak. Takže, a další takže, takže je otázka samozřejmě, kdo to je a jako kdo je financuje, kdo je řídí, protože všimněte si jedné politické zásadní, opravdu zásadní věci, že žádný z těchto protestujících a z těch řečníků, kteří tam vystupují s plamenými projevy proti premiérovi, prezidentovi, našemu předsedovi a nevím komu všemu dalšímu, tak žádný z nich nenabízí žádný program. Oni nemají program, který by nabídli. Říkal, ano, když spadne Babiš, tak chceme prostě tohle. Oni tam nemají, to prostě padne Babiš a konečná, tam prostě to končí a pak bude chaos, protože nikdo neví, co bude, nikdo neví, co chtějí. Jo? Když dojde k tomu, že by budou předčasné volby třeba a bude zase zvolený někdo, kdo si jim nebude líbit, tak zase prostě zaplatí další kompárs a pozvou další dobrovolníky, protože samozřejmě ne všichni jsou tam za peníze, jsou tam taky lidi, kteří si myslí, že to je správný, že tam jsou. Tak, ale potom co? Jo? A takhle to bude chodit pořád dokola. Bude to jako, tady, pane poslanče, do té doby? My se snažíme prostě prosadit, aby v téhle zemi vládla demokracie, aby tady vládl zákon a my chceme, jak už říkám asi po 1005, my chceme jeden metr, který je jeden metr dlouhý a tím se bude měřit prostě všem stejně. Jo? Ale najednou prostě se tady potkáváme s lidma, kteří si myslí, že jsou nad zákonem, že jsou prostě tím, že jsou aktivisti a vydírají prostě systém řečma o lidských právech a nevím o čem všem dalším. Takže to prostě jako
si myslím, že není dobře. Není dobře a zase zbuzuje to spoustu otazníků, kdo a proč vlastně tyto akce řídí. Protože, jak říkám, kdyby to bylo politické hnutí nebo nějaká strana, tak budou mít program. Musí mít těm voličům co nabídnout. Ale tihle nenabízejí nic. Nenabízejí chaos. Rozumíte mi? No, vyvraťte mi to, já budu rád, když to vyvrátíte. Já to vyvrátit nemůžu, protože to je fakt. To se samozřejmě nejde, ale víte, to je ta nepolitická politika, kterou prosazoval Václav Havel. A on už přesně věděl, když se zakládaly v té době ty neziskové organizace. A teď se omlouvám všem těm 10 000 neziskových organizací, které opravdu plní svůj úkol. A to do toho patřím ty neziskové organizace, to jsou všechny třeba já nevím, spolky včelařů, jak jste zmínil, rybářů. A další neziskovky pomáhají starším lidem a spousta jich je. Ale pak tady máme asi 4 000 politických neziskovek, které dostávají peníze i z našeho rozpočtu. A já říkám a ptám se vás, pane poslanče, dokdy sněmovna bude podlíhat tlaku těchto neziskovek, které jsou především placeny nejen z našeho rozpočtu, ale ze zahraničí. A de facto oni chtějí řídit chod státu a obsazovat funkce, aniž by byli kýmkoliv voleni. Jak dlouho to bude trvat, než tato sněmovna, nebo příští sněmovna, nebo já nevím kdo, zamezí přísuň peněz těmto neziskovým organizacím. Za prvé ze státního rozpočtu a za druhé ze zahraničí tím, že by se museli, podobně jako to mají ve Spojených státech nebo v Rusku, v Izraeli, označit jako cizí agenti. Proč to zatím nemáme? Samozřejmě financování politických neziskovek nebo neziskovek, které mají i politický program, je jako jedna z otázek, kterými se z PD zabýváme poměrně dlouho a snažíme se tomu zabránit, snažíme se je o těch peněz uříznout. Protože já samozřejmě tím, že se zabývám zahraniční politikou, tak to se také snažím rozebírat rozpočet Ministerstva zahraničních věcí. Počítám, že mě tam mají opravdu rádi upřímně za to, protože tam najednou zjistíte, že třeba za tento rok bylo 80 milionů věnováno na takzvanou transformační spolupráci. To spočívá v tom, že naše ministerstvo zahraničních věcí financuje neziskové organizace, které v zahraničí podporují vznik občanské společnosti a ochranu lidských práv. No, takže já to beru v podstatě, že dělají to, co dělá Soros u nás, tak my děláme v menším taky někde prostě, třeba v Gruzii. Ano, v Gruzii, ano. A my samozřejmě se to snažíme nějakým způsobem zamezit. Měl jsem na to několik pozměňovacích návrhů. Bohužel komunisti, socialisti a ano, to smetlo ze stolu. Neprošlo to, bohužel, i když ku podivu se mnou hlasovali pro i třeba Piráti. Ale tady jde o jinou věc. Jak asi víte, tak já jsem rok a půl pracoval pro jednu neziskovku. Pomáhali jsme, jednak jsme dělali rozvojový projekt v Zambii a jednak po zemětřesení jsme stavěli nemocnici na Haiti. Takže o neziskových organizacích, které opravdu pomáhají, tak něco vím. Ale tady máme úplně jinou situaci, protože pod tento pláštík těch neziskovek, které dělají opravdu pozitivní a nutnou a potřebnou činnost, mimochodem, kterou by měl dělat stát, který se na to vykašlal, tak máte najednou, zjistíte, že tady jsou prostě lidi, kteří organizují blokádu jaderný elektrárny Temelín, jo, společně s rakouskými jako teroristy za podpory Greenpeace. Blokáda, která měla zabránit kácení stromů kvůli kurovcové kalamitě na Šumavě v roce 2011 a výsledky vidíme. Ano, ano. Vidíme, že beztrestně zatím prošla okupace objektu správy železniční dopravní cesty na Žižkově, takzvaná klinika. Víme, že spacáková revoluce v České televizi prošla, když prostě redaktoři odmítli legálně jmenovaného ředitele, zabarikádovali se na Kavčích horách a za peníze nás, koncesionářů, začali vysílat vlastní propagandu za potlesku a podpory části politické reprezentace v čele s prezidentem Havlem. Takže tyto akce, které jsou
vydávány za blahodárný projev Havlovské občanské společnosti při správě věcí veřejných. Jsou především, a to je zapotřebí říct, nezákonnými a vesměs násilnými aktivitami s dominantní účastí právě neziskového sektoru a v mnoha případech i zahraničního finančního napojení. Takže mají za cíl narušit stávající právní řád, nahradit rozhodování volených anebo od voleb odvozených ústavních státních orgánů tlakem ulice. Konec konců vzpomínáte si na citát předsedy Kalouska, který prohlásil, že hlasy, které jim chybí ve sněmovně, nahradí kraválem na ulicích. Jo? A celé je to maskované právě jako občanský aktivismus, což jsou v podstatě projevy masové nezákonnosti. Ale přitom ty cíle jsou výsostně politické. Akorát nejsem si jist, jestli ti účastníci vlastně vědí, o jaké cíle a komu se jedná. Takže navíc ještě tady máme nejenom kravál na ulicích, ale máme tady obrovský tlak i třeba na sociálních sítích. A tím pádem se řada akcí stala mezinárodními nebo nadnárodními z hlediska organizace a logistiky. A někdy dokážou politiky tak vyděsit, že je poslouchají a často k ním i kapitulují. Jo? Takže samozřejmě s jídlem roste chuť a tím pádem všemožní aktivisté napříč Evropou tak dostávají čím dál tím větší chuť měnit politické režimy podle toho, jak se jim zrovna bude líbit. Jo? Protože podívejte se, co se stalo na Ukrajině, ukrajinský Majdán, jo, který podporovali i čeští politici. Podívejte se, kde došlo k puči, došlo ke svržení legitimní vlády a došlo neslýchaným zločinům, které dosud nebyly vyšetřeny, jako třeba vypálení toho domu odborů v Oděse nebo odstřelovací útoky, vlastně, které byly na Majdanu. Vyšlo to na Slovensku, kde 40 tisíc komparzistů stačilo svrhnout, ale musíme říct, že za podpory prezidenta Kiska. Stačilo svrhnout premiéra Fica, kterého volilo 1,5 milionu voličů. No a pak to zkoušejí tady. Jenomže na Letnou se vejde, já nevím, 150 tisíc lidí, jo? Ale ano, volilo právě 1,5 milionu nebo víc ještě voličů. Takže pořád je to, i když se tam všichni sejdou, tak pořád je to málo. A pořád jsou to jenom demonstrace těch, kteří prohráli volby. Nazýváme věci pravými jmény. A jsou to lidi, kteří odmítají demokracii, odmítají respektovat výsledek demokratických voleb a snaží se prostě násilím tu situaci zvrátit, to, že se jim nepovedly ty volby samozřejmě, a snaží se prostě prosadit někoho jiného, snaží se prosadit svoji nějakou ideologii, ale to už potom ta demokracie opravdu dostává na frak. A já se vás teďka zeptám napřímo, pane poslanče. Pokusilo se SPD protlačit na pořad jednání projednat návrh na přijetí zákona o neziskovkách, takový ekvivalent zákona FARA, který je v Americe? No, jak asi si vzpomínáte, tak premiér ohlásil, že politickým neziskovkám zarazí peníze ze státního rozpočtu. Ano. A za 3 dny otočil. Ano, úplně. Přesně tak. Takže já jako opoziční politik samozřejmě nemám ty informace, co ho k tomu vedlo, ale předpokládám, že ho k tomu vedlo asi to samé, co ho vedlo, když se jednalo o tom, že by mohl vládnout jako menšinová vláda sama s tím, že prostě v bodech, které se překrývají s programem SPD, ho podpoří SPD. Jo. Protože a v ten moment obdržel onen zmíněný telefonát z Německa, jak o něm psali v Tageszeitung z Drážďan, ta reportérka, a během 4 hodiny otočil o 180 stupňů a v podstatě sociálním demokratům nacpali i to, co nechtěli. Přesně tak, protože to musel udělat. Zeptám se ještě teďka úplně z jiného soudku, než přejdeme k dalšímu tématu. Radek Koten i Tomio Okamura tady hovořili o tom, že připravují ústavní stížnost na rozsudek Hradeckého soudu, Královéhradeckého soudu, fakt je známé kauze Walderode,
a nevíte, na jaké úrovni to vypracování té žaloby k ústavnímu soudu je? To nevím, protože to nespracovávám, nemám k tomu informace. Ale každopádně je to rozhodnutí SPD, to nám tady potvrdil předseda Tomio Okamura, že až se to zpracuje, tak se to podá. Toto. A já bych se ještě zeptal v této souvislosti, jestli byste, nebo jestli jste dávali na, to už jste říkal, že zám to neprošlo, to hlasování o Petříčkovi, ale zeptám se jinak, zdali jste dávali návrh na bod jednání sněmovny od směřování zahraniční politiky České republiky, protože ta směřuje úplně jinám, podání pana Petříčka řízeného panem Pochem, než, jak jste sám řekl, směřuje premiér a hlavně, než směřují ti, kdo dali hlasy, tedy voliči, národ. No, tady je zapotřebí říct ještě jednu věc. Teď probíhá velká bitva s Evropskou unií, protože značná část pravomocí týkající se právě zahraniční politiky byla Lisabonskou smlouvou předána do rukou Evropské komise. A nyní se snaží Evropská komise ještě ten zbytek pravomocí uchvátit tím, že se snaží prosadit změnu hlasování, aby se o sociálních, zahraničních a daňových problémech hlasovalo většinově a nikoli ve shodě. Hlasování ve shodě znamená, že se musí shodnout všechny státy. Každý stát to může vetovat. Jo? Ale v momentě, kdy to je většinový, tak co si vymyslejí Němci s Francouzema, tak v podstatě ty ostatní už jenom koukají, protože je nepřehlasujou, protože jsou to největší národy. Ano, a mají nejvíc poslanců. A proti tomu zase například, jako abych to trošku odlehčil, když jsme bojovali na plenárním zasedání Evropské rady o organizaci naší vlastní frakce, těch vlasteneckých stran, tak nejvíc proti nám vystupovali zástupkyně z Islandu, které měly mandát zhruba 7 000 vesničanů z té své oblasti. Jo. A vystupovali velmi razantně proti poslancům z AFD, které volilo nějakých 17 milionů Němců. Jo. A teďko najednou jako to začne vypadat úplně jinak. A takže ty počty jsou prostě všelijaký, nicméně, protože dotyčné Islanďanky jsou socialistky a jsou velmi proevropský a vyznávají ty správné evropské hodnoty, tak samozřejmě se jim dopřává daleko více sluchu než poslancům, kteří reprezentují prostě takový počty voličů. Jo? Ono takhle, o tom rozdělení těch hlasů a mandátů, o tom jsme se tady už bavili, já to jenom osvětlím velice stručně, bude to proto, že kdyby to bylo jenom prostým součtem hlasů, tak malé státy, například Island nebo i Česká republika, Maďarsko, tak bychom se tam vůbec nedostali, protože ani tolik voličů nemáme, než třeba, když jste říkal, že AFD volilo 17 milionů voličů z Německa, no tak samozřejmě to je 80 milionový národ. Takže tyhle přepočty tam byly udělané právě proto, aby tam byli zástupci z těch malých států, ale právě Island, který tam před lety udělal první z Evropy tu revoluci a vyhnal ty, kteří rozkrádali tu jejich zemi, tak paradoxně si potom zase zvolili tu samou partaj. No a teď bych chtěl ještě se vrátit k tomu vlastně, že k zahraniční politice samozřejmě patří jako zásadní otázka migrace. To znamená, že v momentě, kdy o migraci do Evropy budou rozhodovat Němci s Francouzema, tak si umíte představit, jak to asi bude vypadat. První věc se udělají, že naprosto nemilosrdně nám prostě všechny vnutějí do střední Evropy, k nám, k Polákům, ke Slovákům. Jo. Sociální věci. Ty se točí zase samozřejmě okolo toho, okolo sociálních dávek a okolo jakým způsobem vlastně budou financovaní i ti migranti. Jo. A daňová otázka,
že Evropská unie, protože zjistila, že s Brexitem její, abych to řekl, tanečky kolem možného zvýšení členských poplatků členských států se nesetkaly s pochopením, protože když komisař Oettinger tohle sondoval u nás v parlamentu na výboru pro evropské záležitosti, tak kolega Skopeček z ODS se ho naprosto oprávněně ptal, že když se Evropská unie zmenší o Británii, že by měla mít taky menší režii a tudíž nechápe, na co chtějí víc peněz. Jo. Hmm. Tak tomu Oettinger potom, který v druhé ruce držel Dublin 4, že vlastně za každého odmítnutého migranta zaplatíme pokutu 250 000 eur a oni tam těch migrantů mají přes 2 miliony, tak si umíte představit, že nám se můžou poslat jakýkoliv libovolný množství a složí náš státní rozpočet. Jenom na těch pokutách, když to odmítneme. A takže oni prostě nemají peníze nebo chtějí víc peněz. Takhle. No, takže teďko si vymýšlej, jaký daně by uplatnili. Že třeba poplatky za povolenky za kysliční kuličitý, že by vlastně celý si stáhli na sebe ty poplatky. Jo? Že by vymysleli nějaký další daně. A prostě jako, to jsou věci, které jsou pro nás nepřijatelné. A tam musím říct, že je shoda napříč politickým spektrem, protože jsme se ku podivu shodli, jak členové výboru pro evropské záležitosti, tak i vláda, že prostě tohle musíme sledovat velmi, velmi pečlivě. A samozřejmě my jsme tu informaci, že tohle chtějí dělat, jsme ji mohli vzít na vědomí, protože to bylo jediné, co jsme s tím mohli udělat. Ale v momentě, kdy to po nás bude chtít nějaké schvalování, tak samozřejmě tam bude velký boj proti tomu. Samozřejmě. Teď je to je takhle, co se týče toho směřování té Evropské unie, tak další dotaz, jak vidíte, dneska se mělo hlasovat, já jsem ještě výsledky nezjistil, protože to asi nebude hned tak, o potvrzení kandidátky na předsedu Evropské komise nebo předsedkyni Evropské komisi, ministryni obrany Německa Ursulu von der Leyen, ale předpokládám, že bude zvolena. Tak pokud bude zvolena tato dáma, která podle německého tisku a podle německých zdrojů zlikvidovala 3 ministerstva, včetně německého Bundeswehru, tak jak se díváte na její působení v čele Evropské komise vy? No, já bych se tady dovolil citovat poslance za AFD Petra Bystroně, který prohlásil, že zvolení Ursuly von der Leyen je dobrá zpráva pro Evropskou unii, protože pakliže tato dáma během pouhých 2 let stačila zlikvidovat Bundeswehr, že je otázka, jak dlouho jí to bude trvat s Evropskou unií. Jo, takže to je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě ve svých projevech se prosazuje samozřejmě genderovou vyváženost, aby byla polovička žen ve vedení Evropské unie a takový. A je zajímavý, že třeba z naší frakcí se vůbec odmítla bavit. Tam se ani nepřišla představit. Hmm. Jo. Teda je to frakce ID, nebych to upřesnil. Ano. Ano. A je to socialistka, genderistka, prostě já ji považuji za takovýto ten nejhorší plod toho liberálního socialismu v západní Evropy. Já právě taky doufám. Já si myslím, že si určitě bude velmi dobře rozumět se slovenskou prezidentkou Čaputovou. Ano. Ale já teda doufám, že pan Bystroň měl pravdu. Tak. No, já taky. Teď je poslední bod. Vy jste měli v sobotu, který asi stihneme, v sobotu jste měli konferenci celostátní nebo sjezd. Tam jsem jako kvitoval velmi s potěšením návrh předsedy SPD Tomia Okamury, který chtěl, aby už zmizelo z oficiálního názvu jeho jméno. On to vysvětoval tím, že když založil SPD, tak Tomia Okamuru znali všichni, kdežto, nebo hodně lidí, kdežto SPD mi neznal nikdo. Teď už SPD je všeobecně známo, takže už jeho jméno tam nemusí být. Takže to pro mě byla taková velmi pozitivní zpráva, protože tím vzal vítr z prachet těm
všem nadávačům, kteří říkají, že to je strana jednoho muže a takové ty keci. Ale jinak, pane poslanče, jak na vás, protože předpokládám, že jste tam byl, jak na vás působil sjezd a co jste tam vyřešili, co se tam v podstatě dělo? No, tam samozřejmě byly řečeny věci, které se připravovaly dlouho dopředu. Ale ještě k tomu, k té změně názvu hnutí, abych doplnil jednu věc. Tady šlo o to, že vlastně my, když jsme šli do voleb, tak to bylo krátce vlastně po tom rozvratu v Úsvitu. Ano, ano. A spousta lidí spojovalo jméno Tomio Okamura s Úsvitem. A na tom v podstatě stavěli i svoji kampaň ti pučisté, kteří zůstali v Úsvitu, kteří Tomia a další kolegy prostě odtamtud vyštípali. Takže když se zakládalo SPD, tak bylo jasné, že my tam musíme dát to jméno Tomio Okamura, aby bylo jasný, že SPD je Tomio Okamura, aby, že to není Úsvit. Jo, to byl ten hlavní problém, který jsme v té době měli, jak lidem říct, že Úsvit už není Okamura, že Okamura je SPD. Jo, takže jsme si říkali, že právě přes ty volební lístky a přes tohle, že to bude asi nejlepší způsob, takže tam byla široká shoda, on to mi o to ani nechtěl, jo. Ale byla široká shoda mezi těma, co jsme zakládali SPD, že tam to jméno musí být právě z toho důvodu, aby lidi věděli, že ano, toto hnutí je Tomio Okamura. No, takže to jenom tak na vysvětlenou tady k tomu. Teď už samozřejmě SPD je známý Tomio, že je v SPD, všichni to vědí, takže už není nutné, aby to tam bylo, samozřejmě. Jo. A jinak tam zaznělo několik velmi důležitých projevů. Řešila se nejenom samozřejmě migrační politika, ale taky sociální politika, řešila se obranná politika, řešilo se tam toho poměrně hodně, ten sjezd byl hodně pracovní. No a probíhaly tam, nevím, volby, dovoloval se člen revizní komise a podobně, takže já si myslím, že to byl sjezd, který se vyznačoval tím, že ukázal poměrně značnou jednotu SPD, že diskuze existuje, my spolu diskutujeme, mluvíme, můžeme se někdy jako neshodnout, ale v momentě, kdy prostě jako dojde na závěr, tak potom už to hnutí stojí prostě za tím názorem, který přijme, který si odhlasuje. A to je důležitý, protože samozřejmě většina našich konkurentů se nás snaží představit nebo dostat do světla jako nějakého chaotického uspořádání, což samozřejmě není pravda. Jako důkaz může sloužit i to, že vlastně po té kauze našeho bývalého kolegy poslance Volného a poslankyně Nevludové a poslance Bojka, kteří za Moravskoslezský kraj nějakým způsobem v podstatě tuto jednotu napadali, tak přesto všechno to hnutí zůstalo jednotné a zůstalo pohromadě. I když určitě byly zájmy veliký, aby se to hnutí rozpadlo stejně jako Úsvit. Já se zeptám s otázkou, kterou mi před tímto pořadem posílali posluchači, oni mi posílali už před pořadem minulý týden s Tomem Okamurou, já jsem na ní zapomněl tehdy, takže se omlouvám, pokládám ji teď vám. Ptali se... Budu mít odpověď. Já myslím, že ano. Ptali se, jak právě hlasují oni tři odešlí poslanci z SPD, z toho Severomoravského kraje, při těch důležitých hlasováních. Hlasují stejně jako SPD, nebo hlasují opačně? Jestli si to vůbec můžete nějakým způsobem všimnout? Já si myslím, že se to nedá postavit takhle kategoricky, že by byli jako trvale proti nám nebo trvale s náma. Oni prostě hlasují podle toho, jak asi to cítí zrovna momentálně. Takže v některých otázkách hlasují stejně jako SPD, v některých otázkách se zdržují, jsou proti. To je jako ne, už tam prostě není žádná koordinace s nima. To samozřejmě to logické. Ale byli tam, proč se lidé ptají, tam jeden náš posluchač, co mi tam napsal, by to byl to posluchač Jiří, shodou okolností váš jmenovec, já znám celé jméno, ale nebudu ho říkat,
tak ten právě říkal, oni byli zvoleni za stejný program, kterým, nebo za program SPD, a tak i když se kvůli vnitřním pnutí se SPD rozešli, tak přece by měli těm svým voličům být odpovědní natolik, aby volili a hlasovali pro, nebo v intencích toho programu, na jeho základě byli zvoleni. Proto jsem se ptal. Tak jak vidím, podle vaší odpovědi, tak si hlasují, jak chtějí, bez ohledu na ten program, za který byli zvoleni. Takhle. Mě to připomíná diskuzi, kterou jsem vedl s Markem Černochem, když se začal rozpadat Úsvit, když prohlásil, že, jako jsem říkal, hele, ty jsi byl zvolený přece na 4 roky za nějaký program, za nějaký hnutí a jsi povinnej prostě ten slib dodržet, jsi povinnej prostě ten závazek těm voličům dodržet. Marek mi řekl, ale ne, já už jsem za rok a půl, já už jsem to tady odpracoval, už jsem udělal ty návrhy zákonů, udělal jsem prostě všechno tohle a teď si budu dělat svý. Jo. Tak já jsem na něj koukal jako z jara, protože pro mě je něco takového naprosto nepřijatelný. Jo. A zatím ale fakt je, že ty výstupy, které jsem viděl od těch tří vlastně nezařazených poslanců, tak nebyli nějak útoční proti nám třeba. Jo, nebo nešli vyloženě proti nám. Jistě, nebyla to. Ale jako samozřejmě, ale jsou to lidi, kteří od nás odešli, kteří odešli dobrovolně ukončili členství, nebyli vyhození, takže já jsem jednou označil jako dezertéry, tak se jim to nelíbilo, ale jsem říkal, vy jste se k tomu rozhodli sami, že odejdete. Jo. Jako fakt je, že žádný partaj asi ty vztahy nejsou, že by všichni jako byli naprosto spokojeni, všichni happy, že ta vnitřní diskuze tam všude probíhá, může probíhat a je to naopak legitimní, že probíhá, protože tím se ta partaj vyvíjí, ale oni to prostě přetáhli. No. Poslední dotaz pravděpodobně, jak se díváte na nově vzniklou stranu Trikolora, hnutí občanů Václava Klause mladšího? Neobáváte se odlivu voličů SPD k tomuto subjektu nově vzniklému? Jak to píšou některý mainstreamový novináři, že pan Šídlo, myslím, že to psal. No, těm by se to líbilo určitě. No, ano. Ale tady je zapotřebí říct jednu věc. Pan Klaus mladší je nám programově v některých bodech jako velmi vzdálen. My vyznáváme přímou demokracii. Pan Václav Klaus mladší je zatvrzelým zastáncem parlamentní demokracie. Jo. My chceme odejít nebo minimálně udělat referendum o odchodu z Evropské unie. On je eurofil, on naopak vidí budoucnost v Evropské unii. Jo. A já mám takový dojem osobní, to jsou dva hlavní body, ale jich samozřejmě víc. Já mám takový osobní dojem, že po tom, co zůstalo z ODS, tak možná, že Trikolora zase se bude snažit se vrátit ke kořenům ODS a vlastně oživit tu ideologii původní ODSky, která tady byla. Jo. Ale myslím si, že určitě jako naši voliči a jejich voliči nebudou stejná krevní skupina. Jo, právě proto, že my máme prostě jiný program, máme jiný názor na budoucnost našeho státu, jiný názor na přímou demokracii, jiný názor na setrvání v Evropské unii. Ano, to je, já o tom hovořil už tady taky a já jsem přesvědčen o tom a hlavně Václav Klaus se vyjádřil, takhle řeknu to, nevyjádřil se odmítavě, abych tomu řekl diplomaticky, k návrhu pana Petra Fialy, že by se měla zrušit ta nesmyslná volba, přímá volba prezidenta republiky, protože přeci není možné, aby ta lůza přímo zvolila prezidenta a poslední dvě volby to ukazoval jako příklad. Přitom neslyšel jsem od pana Václava Klause mladšího razantní odmítnutí tohoto názoru na zrušení této přímé volby. No tak v podstatě teď jste trefil hlavní rozdíl mezi SPD a Trikolorou nebo ODS. Protože Trikolora jsou elitáři. SPD je hnutí obyčejných lidí,
kteří pracují, jsou to důchodci, chodí do práce, starají se o děti, mají rodiny. A to je hnutí, které, my jsme hnutí prostě, které o tyhle lidi se stará, snaží se jim pomoct, snaží se nějakým způsobem ten jejich úděl trošku ulehčit. Jo? Kdežto ODSka, to je přeci jenom elitářská, intelektuálská, jo? A Trikolora to samý. Jo? Takže já si myslím, že prostě jejich a naši voliči nejsou ti samí. Tam může být to, že můžou být někteří voliči ČSSD, kteří k nám přijdou, kteří pochopí, že náš sociální program je pořád lepší než sliby ČSSD. Ale určitě si myslím, že jako z hlediska názorových skupin, voličských skupin, že s Trikolorou si zas tak moc konkurovat nebudem. Já spíš si myslím, že pan Fiala má oprávněnou obavu, že Trikolora odseje především voliče ODSky. Ano, to je, já si to myslím taky. Protože, jestli si vzpomínáte na sajerevský atentát, tak se ta strana semkla a uvidíme, jak to bude vypadat tady. Ale o tom si povíme až po přestávce, protože tady máme ještě, než dáme prostor posluchačům, ještě jeden nevyřešený téma. Takže, pane poslanče, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku a po čtvrt hodince se zase ozveme. Když tak, abyste si nevybil telefon, tak já vás zavolám ve čtvrt na devět znova. A vám, vážení přátelé, jenom připomenu telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Už teď můžete psát SMSky a samozřejmě o čtvrt na devět i volat přímo otázky nebo připomínky panu poslanci Kobzovi. Takže, pane poslanče, my si dáme teď tu přestávku a já vás ve čtvrt na devět zavolám, ano? Dobře, děkuji. Tak my si pustíme čtvrt, abychom si trochu... A máme po přestávce, tak já zavolám pana Kobzu. Už to tam voláme. Slyšíme se. Tak ještě jednou, pane poslanče, dobrý večer. Dobrý večer i vám, i posluchačům. Nová zpráva v 7:30, 19:30, byly sečteny tajné hlasování v Evropském parlamentu a 384 hlasy, tedy o 9 víc, než bylo potřeba, byla zvolena za předsedkyní Evropské komise Ursula von der Leyen. Místo předsedou byl zvolen známý tvrďák a odpůrce V4 Franz Timmermans. Takže to jsou ty jenom, teď jsem se to dočetl po přestávce, tak co na to říkáte? Čekalo se to? No, dalo se to čekat, protože přece jenom ten vliv liberálních socialistů bohužel je pořád dostatečně velký, anebo si dostatečně neuvědomují, co nás čeká vlastně pod jejich vládou. A já si myslím, že je to další potvrzení správnosti našeho programu, naší politiky, to znamená, jako my jsme proevropští, ale jsme protiunijní. My si myslíme, že prostě Češi si můžou vládnout líp, než aby nám vládnul nějaký Řek nebo nějaká Němka z Bruselu. A myslím si, že prostě potvrzení správnosti našeho programu, který končí Czechzitem a začíná tím, že, abych řekl slovy básníka, vláda věcí našich se do našich rukou opět navrátí, je správný. Takže si myslím, že to je jenom potvrzení toho správnosti, že v podstatě kdokoliv si myslí, že Evropská unie je reformovatelná, je nějakým způsobem možno jí upravit tak, aby fungovala skutečně tak, jak měla fungovat, aby fungovala tak, jako Evropská unie, do které jsme vstupovali před Schengenem, před Lisabonem, před Maastrichtem, jo. Takže se ukazuje, že jsou to naprosto scestné a naivní představy. No, takže doufám, že paní von der Leyen, že se jí podaří skutečně úspěšně vládnout a
úspěšně dokončit dílo toho opilce Junckera a Evropskou unii rozloží. Jinak stejně jako Bundeswehr. Bylo zajímavé, že tam prohlásila po svém zvolení Ursula von der Leyen medvědice. Ursus je medvěd latinsky, že? Ano. Tak prohlásila, že nikdo kromě německého předsedy nemohl být zvolen, protože Německo přece vládne Evropě. A to je výsledek té cášské nebo Aachen smlouvy mezi Merkelovou a Macronem, kde si v podstatě tyto dva státy udělali z ostatních států Evropy, nepočítaje Velkou Británii, tak si udělali kolonie. Tak co vy na to? No, k tomu se nedá nic dodat. Tak to prostě je. Jako ještě... pokud veškerá přidaná hodnota, která se u nás vytvoří, je odsávaná do zahraničí a my sice máme úžasné výkony, úžasné makroekonomické údaje, ale lidi zůstávají chudí, tak jsme kolonie. Ano, jsme kolonie. Jsme kolonie, teď konec konců taky už nejsme v kategorii průmyslových zemí, ale jsme v kategorii rozvojových zemí. Ano, tam jsme spadli před 2 lety. My jsme tady měli ještě jedno téma, než dám prostor posluchačům s otázkami, a to bych rád viděl pan Hamáček našimi občany hodně v diskuzích nazývaný Al-Hamajda. Tak ten zasedal další ultimátum, už několikáté ultimátum odchodu z koalice, odchodu z vlády, tentokrát k 1. srpnu s tím, a to je moje otázka na vás, že pokud prezident Zeman neodvolá ministra Staňka a nebude jmenovat ministrem kultury toho neznámého Šmardu, tak že by odešli. Jak vidíte toto ultimátum, který Hamáček dal dneska, dal prezidentovi Zemanovi a v podstatě i Andrej Babišovi? No, tak už to je asi 89. ultimátum nebo kolikáté za ten rok a něco, co jsou ve vládě. Takže tam samozřejmě otázka, do jaké míry tato ultimáta jsou věrohodná, protože jak vidíme, tak vždycky jedno ultimátum skončilo a nastoupilo druhé a nastoupilo, že ještě se někde potká, ještě budou jednat a ještě tohle, to ještě tamhle to a takový a pořád to kopou před sebou a snaží se nějakým způsobem zabránit, aby Babiš mohl vládnout. A to znamená něco udělat, prostě, co by se mu připočetlo k dobru pro příští volby. Takže oni se v podstatě teď snaží ho paralyzovat, aby vedle něj nevypadali tak, já bych to řekl slušně. Nenapadá mě nic. Aby nevypadali stupidně. Aby nevypadali, jako že se snaží prostě se přiživit na jeho úspěchu tím, že ho vydírají a tím, že prostě jejich metody jsou takovýmto způsobem prostě jako prováděny. Takže já si myslím, že stejně jako dosud, ať se stane cokoliv, sociální demokracie z vlády neodejde, ti se tam budou držet zuby nehty, protože vědí, že je to možná na dlouhou dobu jejich poslední příležitost. No a já doufám, že tu příležitost využijí k tomu, aby se dokonale znemožnili, nebo jak říká pan doktor David, každý má mít demokratickou možnost, aby se znemožnil. A tato možnost je omezená pouze demokratickou možností těch druhých, aby se také znemožnili. Takže já si myslím, že tuto demokratickou možnost sociální demokracie teďko využívá na 100%. Takže poslední dotaz v této oblasti. Domníváte se, že pokud nebude do toho 1. srpna jmenován, odvolán Staněk a jmenován Šmarda, takže si sociální demokracie odešla z vlády a nebo se tam bude držet zuby nechty do konce volebního období, aby si ještě mohli trošičku nahamtat? Tak já si myslím, že určitě si vymyslí důvod, proč jako neodejdou a proč ještě musí jednat a proč ještě budou chtít tohleto a támhleto, aby to mohli kopat před sebou prostě ten termín toho odchodu z vlády. Jo. Já si taky myslím, že neodejdou, že jenom vyhrožují, protože už jsou s tím směšný. Tak tady mám dotaz od Petra. Dobrý večer. Má již SPD vyvěšen ve své sekci odkaz Edvarda Beneše?
Zaslal jsem před několika měsíci, ptá se Petr, ale já si myslím, že to není otázka na vás, protože vy nejste ve vedení SPD, ani ne. Ani o tom nevím, teda popravdě řečeno, tak na tuto otázku nemám odpověď. Omlouvám se. Jinak já dodám jenom, že ten odkaz Edvarda Beneše je tak notoricky známý, že tam asi nemusí ani být. Ale nevím. Takže to je odpověď. Zeptám se na, mám tady druhou otázku. Zdravím oba muže. K a K. Dotaz na pana Kobzu. Jsou známé již bližší informace ohledně tajného dovážení migrantů v noci letadly? Viděl pan Kobza video, kde Mouřenin rozmydlil neziskovkářům jejich auto Mercedesy? To bylo doopravdy migrační posvícení a obohacení. Moc vás zdravím, Petr z Prahy. Jo, video jsem viděl, to bylo tuším z Francie, nebo odkud? Myslím, že z Německa, ale nevím, nevím. No. Ale bylo si myslím, že není velký rozdíl. Ne, není. Ale o tom, že by se k nám dováželi tajně migranti letecky, přistávali někde jinde, už se mě na to pár lidí ptalo, já k tomu nemám žádnou informaci relevantní, nemám k tomu nějaký důkaz, neviděl jsem to, takže jako opravdu v tomto směru nevím. Nemohu ani potvrdit, ani zamítnout. Tak já jsem o tom tady hovořil, protože jsem dostal celkem 3 maily od pracovníků letiště v Ruzyni na různých místech, které mi to potvrdili, že se tam v noci přiváží ty migranti letadly, které nezajíždějí k terminálům, ale zajíždějí někam dozadu, kde jsou připraveny autobusy. Další věc, já jsem žádal naše posluchače, aby ty, kteří jsou z Prahy, tak aby se kolem odpoledne, kolem 5., 6. hodiny vypravili někteří na Florence, na autobusové nádraží, kde jezdějí autobusy, zelené autobusy firmy Flixbus a ty tam přivážejí ty migranty, kteří z toho potom vycházejí s těma báglama a tak dále, a aby nám to poslali jako fotky. Ozvali se nějaký další naši posluchači a posílali fotky z toho, jak je viděli po Praze chodit tyhle ty migranty, že jo. A takže já jsem to už žádal, abychom to mohli přeposlat na adresu SPD, aby mohli interpelovat ministra vnitra Hamáčka. Tak. A jinak, co jste říkal, pane poslanče, tomu, že se potom proláklo, že ty auta, byla to škoda asi 50 000 euro, co rozmlátil ten Afričan, tak patřili pracovníkům neziskové organizace zabývající se integrací migrantů do evropských hodnot. No vidíte. Takže to je jako určitě povzbudivá informace. Přesně tak. A já si myslím, že ten bezprostřední kontakt těch pracovníků, takových neziskovek právě s těmi migranty, může jenom prospět jejich hlubší integraci, aby se ti pracovníci lépe integrovali do myšlení a způsobu uvažování právě těch migrantů. Ale já bych chtěl ještě varovat před jednou věcí, prosím vás pěkně. To, jestli člověk potká Afričana v Praze, tak neznamená, že se jedná o nelegálního migranta, protože tuhle mě jeden oslovil perfektní češtinou, jo, který se tady musel narodit. Takže chtěl bych jenom prostě, abychom nesklouzli bych to řekl, z boje s nelegální migrací, abychom nesklouzli k nějakému paušalizování, protože to by teď bylo velmi nebezpečné. Oni, ty migranti, se vyznačují tím, že nosí ty bádle sebou. No. Takže, ale to může mít i ten, je to obtížné, nicméně tady z toho letiště bych potřeboval nějakou fotku. Teďko zavřeli nějakého právě, který taky měl, ani neměl bágl, měl auto a tam měl kokainu za 150 000. Ano. Ano, to jsou ti, kteří jsou na Václavském náměstí večer a úplně evidentně, já jsem to viděl taky na videu, nějaká společnost to tam také natáčela, mladých kluků, a prodávali tam ty drogy úplně veřejně, oni sami jako nakupovali. No a dělalo se to před očima jak státní, tak městské policie a nikdo nezasáhl ani v nejmenším.
No, já jsem do toho taky jako šťoural mockrát. Vždycky, když jsme vedli nějaké diskuze, ať už v médiích, anebo v parlamentu, nebo v nějakých diskuzích, tak jsem samozřejmě toto taky napadal. No a nakonec skutečně došlo k zásahu, došlo k velkému zátahu na tyhle ty dealery, kterých pozavírali asi 80. Hmm. Ale jak dlouho trvalo, než je propustili znova, to si netroufám odhadnout. A je známý, že to je chobotnice, že když zavřete 80, tak dalších 160 si jich tam naspe a nahradí je. To je opravdu těžký boj s těma drogama. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Přeji vám oběma pánům příjemný večer. Žiji v pohraničí a od víkendu sem jezdí mnoho Němců a fotí si tady domy. Potom někam telefonují. Už to tady zaznamenalo více lidí. Není to podezřelé? Mám pocit, že se děje něco, o čem nemáme zatím ponětí. Děkuji za odpověď. Zuzka z Karlovarska. Velice zajímavá otázka. No takhle, že jo, mobilní telefon je základní pomůckou pro všechny nelegální migranty, protože tam mají kompletní návod, jak se pohybovat přes kterou dotyčnou zemi. A mají tam taky i návody, jak se vyhnout deportacím a podobně, jak zneužít sociální systém, jak obejít bezpečnostní systémy a podobně. Takže proto oni nemají osobní dokumenty, ale všichni se držejí svých chytrých telefonů, kde mají právě kontakty na neziskovky, na právníky, který zadarmo pro ně zase zavedou ty občanské žaloby. Tak víte, že z nějakých desítek tisíc deportací z Německa vlastně se podařilo uskutečnit jenom 20, právě díky tomu, že všechny tyhle deportace byly potom právně napadený prostřednictvím neziskovek a prostřednictvím těch zpřízněných právníků. Takže já si myslím, že ten případ toho znásilnění u Terezína, že to není ojedinělý případ, že prostě můžeme předpokládat, že se to bude zvyšovat tento počet těch útoků. Ale tady paní se ptá, že do toho pohraničí jezdí Němci a fotí si ty paráky Němci a někam volají. To je přesně v intencích Bernda Posselta, právě ten takhle zněl. Ale to dělají dlouhodobě. To dělají dlouhodobě, vlastně to dělali už od roku 89, kdy vlastně se mohli volně jezdit a volně se tady pohybovat. Tak samozřejmě první věc, co všichni sudetáci udělali, si jeli vyfotit, jak vypadá jejich statek, jejich domek a jak to vypadá prostě tam, jestli je možný se k tomu dostat. Přesně tak, to se děje, ale teďka tady paní Zuzka psala, že to je často. No, ale rozumíte, to všechno prostě souvisí s tím, co jsme si povídali na začátku. Ano. S tím sudetoněmeckým sjezdem, s tím, jak velvyslanec osloví Posselta Mein lieber Freund a s tím, co, jak se restituoval majetek Walderode, jak usilují o navrácení majetku Lichtensteini. Jo. A prostě pořád ještě po těch 30 letech v téhle republice něco zbylo, co stojí za to ukrást. Pořád tady ještě něco. A my se musíme hodně, hodně snažit o to, aby to tady zůstalo. Další dotaz. Dobrý večer oběma. Prosím, nedomníváte se, jako já, že by měl pan prezident trvat především na vyšetření onoho trestního oznámení ministra kultury a pak teprve jednat o eventuálním jeho odvolání? Ptá se Marie P. Ale on to přeci prezident Zeman říká. Opakovaně. Haló? Slyšíme se? Teď se přerušil signál chvíli. Já vás slyším, jak vy mě? Dobře, já jsem chvilku neslyšel, tak kdybyste byl tak laskav a zopakoval otázku. Paní se domnívá, já to přečtu znova. Dobrý večer oběma pánům, prosím, nedomníváte se jako já, že by měl pan prezident trvat především na vyšetření onoho trestního oznámení ministra kultury a pak teprve jednat o eventuálním jeho odvolání? Ptá se Marie P. Tak pan prezident ani neodvolává ministry, to musí navrhnout premiér, ani nemůže trvat na nějakém vyšetření, to je zase záležitost policie a orgánů v trestním řízení, to za prvé.
Za druhý, já se nemůžu ubránit dojmu, že skutečně ta akce proti ministru Staňkovi byla způsobena tím, že se začaly rozkrývat podivné finanční toky v rámci kultury. A potom třetí věc, která tady ještě nezazněla, je, že otázka je, jestli kandidát ČSSD má aspoň elementární kvalifikaci k tomu, aby ministra kultury dělal. Protože já si myslím, že ministr kultury by měl aspoň o té kultuře něco vědět. Ano, to si myslíme taky. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, zdravím, posluchač Pavel Valenta. A měl bych taky dva dotazy krátký. Jestli se pan Kobza nevšiml toho, že snad ten trikolory odpadla ta vlna, kdy se označoval SPD za fašistickou stranu a rázem se to vrhlo na tu trikoloru. Takže tohle to jako trikolora, no, já tomu říkám bratři z triku. A ještě jsem si vzpomněl teďkon, nedávno běžel taky rozhovor s Alexandrem Tomským, kdy v pořadu pro Reflex, tam vedl taky ty diskuzní pořady, tak tam říkal takovou zajímavou věc, že údajně v Evropském parlamentu tam v té návštěvní místnosti někde nad tím vchodem mají napsáno citát od jednoho anglického myslitele, filozofa, nevím, a že největší zlo pro evropskou civilizaci jsou národní státy. Tak já se chci zeptat, když tam pan Kobza jezdí, jestli by se potom jako neinformoval, jestli to tam skutečně takhle je, jo. Tak jo. Jo, a ještě, jestli můžu, jenom takový zpestření, teďkon běželo v televizi, pan Soukup říkal, že agent 007 bude od novýho představitele a bude to Černoška, údajně. Takže jenom tak pro zasmání. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak. Já teda nevím, že by se, já jsem nikdy nečetl, že by někdo označil trikoloru jako nacisty. Vy jste to slyšel, pane poslanče? Ne, to jsem neslyšel, ale docela mě to překvapuje, protože ku podivu žádný z těch, kteří označuje takto nás, nebyl schopen to doložit, protože když mě to napsali, tak já jsem jim vždycky psal zpátky definici politologickou, co to je nacismus, co to je fašismus, která je na Wikipedii, to si může každý stáhnout. Říkal jsem, tak a teď mi řekněte, kde v tom vidíte SPD. No, vy jste strana vůdcovského typu. Jsem říkal, jak vůdcovského typu, máme normálně volenýho předsedu na 3 roky a po 3 letech mu skončí mandát, tak se převoluje. No, ale vy ho vždycky zvolíte znova. Jsem říkal, no ale to je něco jiného, to my ho zvolíme, protože si myslíme, chceme, že to dělá dobře a protože je to člověk, který má co říct a který to vede dobře, tak proto ho tam chceme. Ale je to naše vůle, jestli ho zvolíme nebo ne. No, takže jako spousta lidí prostě jenom opakuje floskule, který slyší v médiích a který slyší v televizi a v různých pořadech Českého rozhlasu, O tom, jak jsme extrémisti, fašisti a nevím co všechno. Ale prostě to není pravda. To jsou věci, které je zapotřebí doložit. Když nás někdo obviní, tak ať to doloží. Ať řekne, co jako je na našem programu nacistického, fašistického. My vidíme spíš fašismus v tom liberálním socialismu, který splňuje víc těch bodů té definice, už jenom tím, že základem je korporativismus, to znamená, základem jsou velké korporace, které to celé financují a které to podporují, protože SPD za sebou žádnou velkou korporaci nemá. To je na nás i vidět, jakým způsobem vlastně hospodaříme, jakým způsobem fungujeme. My fungujeme z toho, co máme od členů a z toho, co dostaneme teď, když jsme se dostali do parlamentu, tak jsme dostali příspěvek jako všechny politické strany a to je celý. Jo, takže tohle je hodně důležitý říct a správně to řekl prezident Zeman ve zdravici, kterou nám poslal na sjezd, že radikální, že nás nepovažuje za
extrémní stranu, ale za radikální stranu. A radikální strana, jak již sám název napovídá z latiny, tak je strana, která se vrací ke kořenům. Která se vrací ke kořenům demokracie. Takže já si myslím, že to asi tak odpovídá. No a Trikolora, jak už jsem tady říkal, prostě se od nás programově dost výrazně liší. No ale že by je někdo nazval fašistama, to určitě ne. I když je možné, že jak bude vzrůstat jejich vliv a jak bude vzrůstat jejich podpora nebo popularita, tak je možný, že se od svých konkurentů ještě dočkají podobných výrazů. Ale se musí v politice počítat. Druhá otázka byla od pana Pavla, jestli jste neviděl ve Štrasburku citát toho nějakého anglického politika, zdali, že největší nebezpečím jsou národní státy, že to je největší zlo pro Evropu. Jestli to tam ve Štrasburku někdy vysí. Ne, to jsem tam neviděl, viděl jsem tam akorát Bistu Kalergio, tam někde nějaký citáty takovýhle vylepený nebyly. Ale já mám takový pocit, že to byly nějací lidi z Evropské komise, já teďko si nespomínám na jméno, bohužel omlouvám se, kteří prohlásili, že v Evropě, jako v budoucí Evropě nesmí být místo pro národní státy. Ano. A to je poměrně čerstvý citát, to je dva roky, tři roky, čtyři roky, tak nějak. A třetí takový dotaz, co říkáte na to, že by měla být teď jako bondem 31letá černoška, žena a ještě k tomu černoška. Popravdě já jsem to četl, ale on by tam jméno James Bond by tam byl by to pořád ten poslední James Bond, jenomže už by neměl tu označení 007 s povolením zabíjet, ale 007 by měla tato černoška. Tak co na to říkáte, že už dávají ženskou jako bondovku? No já spíš tak jako přemýšlím nad tím, kdo se na to půjde podívat a zaplatí. Ano. Málo kdo, už no, to tam psali lidi, ano. Protože no, a taky, aby to bylo správně vyvážené podle všech těch genderových pravidel, tak ona by měla být nejenom Afričanka nebo Afro, já nevím, Angličanka, ale měla by být taky muslimka, měla by patřit do LGBT, jo, a měla by prostě splňovat ještě další a další, aby zahrnula vlastně všechny ty menšiny, aby se žádná z nich necítila poškozená, takže tohle to zase budou poškozovat ty další menšiny, nebo ty se budou cítit odstrčený, proč tam nejsou, já nevím, pedofilové, že jo, a takovýhle. Jinak já jsem četl jenom pro vás informaci, pro posluchače i pro vás, pane poslanče, vyjádření některých filmových hvězd a ti právě přesně to, co jste říkal, vy říkají, natočit to můžou, otázka je, kdo na to bude chodit. Takže takhle asi. Víte, pane Kapale, mě to připomíná, když vládl Stropnický v divadle na Vinohradech, jako umělecký ředitel. Jo, který tam hrál hry typu her Václava Havla a podobně. A hrozně se divil, že prostě tam nechodili platící zákazníci. Jo, a vlastně druhé největší divadlo v České republice během ročního působení málem přivedl cuplajte, jak říkal jeden můj známý, čili ke krachu. Takže potom, když měl možnost přeskočit do politiky, tak se tam zase vrátil. No a já si myslím, že s touto ideou politicky a genderově korektní bondovky to dopadne asi tak stejně. Pravděpodobně ano. Že tam budou chodit aktivisté, kteří dostanou lístky zadarmo, aby tam vůbec někdo přišel. Byl. Ale že by tam byli platící zákazníci. No, třeba se budeme divit, ale mě to je jedno také, abych se přiznal, tak já na bondovky nikdy nekoukal, já jsem neviděl ani jednu. Ani jednu v životě tak jsem neviděl. To já zase klasický bondovky mám velice rád, takový ty nejstarší. Mně se líbil jako Bond Roger Moore se svým suchým anglickým humorem a samozřejmě Sean Connery, že jo, to je klasika. No a teďko mně přijde, že prostě
v rámci té korektnosti v podstatě ta kultura dostává takovým způsobem za uši, že otázka, jestli to revoluční umění po roce 49 nebylo víc kulturní, než to, co nám teď tady servírujou. No hlavně teda 60. léta, jo, protože to se nedá srovnat. 60. léta v jakékoliv kulturní oblasti skvělé knihy se psaly, skvělé filmy se točily, myslím celosvětově. Skvělá muzika se hrála. To byly opravdu nádherná léta. Teď chybí invence, žádné hity se neobjevují. No teď jakoukoliv invenci okamžitě zadusí ten aktivismus. Ano, přesně tak. Přesně a tak. V momentě, kdy někdo není schopen něco napsat, něco vytvořit, že jo, tak to aspoň zarazí těm ostatním. Že začne křičet, že to, je že to není politicky korektní a že to není genderově vyvážený a podobně. Ano, to je, oni v podstatě chtějí zničit kulturu. Asi vědí proč. Tak samozřejmě, protože kultura, evropská kultura je obrovský pilíř evropaismu jako takovýho. Jo? Zrovna tak jako rodiny. Že o to, že Tomio na našem sjezdu mluvil asi 4 hodiny jenom o rodinné politice, o tom, jak chceme podporovat prostě mladé rodiny, jak chceme podporovat, aby rodiny se nebály mít děti, aby měly nějakou jistotu. A takový, tak to samozřejmě jako jsou věci, které vyplývají z toho, že velice citlivě vnímáme ten vývoj, který tady je. Jo. A ta kultura jako taková samozřejmě, to je, bych to řekl, nositel tradic. Jo, já se moc divím, že tohoto boje o tradice se neúčastní církve, které se tolik oháněly právě tím, že oni jsou ochránci tradic a zastánci kulturního dědictví, když se jednalo o církevní restituce. A teď, když jde do tuhýho, tak zmizeli všichni. No, protože podívejte se, co dělá papež František. Přesně tak, jejich papež František tvrdí, že by každá rodina měla v Evropě přijmout kdo v sobě domů jednoho migranta a o něj se starat. To, jo? Já si myslím, že nějakého migranta z Německa nebo z Belgie a takový, kteří prostě utečou před tím, co se tam děje, asi přijmeme velice ochotně. To zase zapotřebí říct, kdo je migrant a kdo není migrant. I když oni, protože jsou to občani Evropské unie, tak de facto nespadají do té kategorie migrantů a do té kategorie, že by žádali o azyl a měli nějakou ochranu a nějaký prebendy z toho, že mají. Ale já jsem asi 3 roky zpátky napsal takový článek, když se vlastně v roce 15 začínala zvedat ta migrační vlna. Jsem napsal, že bychom měli přestat řešit migrační vlnu z Afriky a Středního východu a začít se připravovat na migrační vlnu ze západní Evropy, až západoevropané začnou před těmato migrantama vlastně utíkat dál na východ. A je to pravda. Ono už se to potvrzuje, protože vím, mám známý, který prostě z Německa se zakoupili u Balatonu nějaký pozemek a stěhují se do Maďarska nebo na Slovensku. Já jsem dneska, shodou okolností, dneska jsem četl na německých tisku, že Němců za poslední rok, ne poslední roky, tam nebyl rok, tam byly roky, nebylo to specifikované, odešlo 20 milionů. Ale přesto jich neubývá, přesto jich je o 411 tisíc víc. No protože asi dostali už občanství tamti. Ale máte pravdu, já vím o tom, že se toto děje, protože jsem u toho byl, když si kupoval Němci 2 z Berlína, utíkali a kupovali si domy tady u nás v České republice. A když jsem se jich ptal, proč, tak oni říkají, tam se nedá žít, tady je ještě klid. A protože si chtějí klid, tak si to kupovali hodně na venkově, co nejdál od aglomerace městské, protože tvrdili, že ty migranti na ty samoty nechodí, tam se bojí, oni musí být ve městě. No, to ještě na to nepřišli, že ty samoty jsou snadný terč. Ale taky tam nikde nejsou žádný kamery a ty lidi by se mohli bránit, jo? To je pravda. To je taky pravda. A fakt je, že na té samotě, jako tam ty možnosti jsou jiný, no. Přesně tak.
Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Já nezdílím váš optimismus ohledně Ursuly von der Leyen. Vždyť ona je pravidelnou účastnicí srazu Bilderbergu. Myslíte, že oni by si mezi sebe zvali nějaké hlupáky? Myslím, že ona je na tuto pozici připravovaná a že se ještě budeme divit. Zdravím, Jaroslav. Tak nejdřív vy, pane poslanče. No, takže já tady teďko koukám právě na nějaký rozbor, kdy vlastně tím jazyčkem na vahách, který rozhodl o tom, že byla zvolená, se ukázali býti Poláci, Správa a spravedlnost, a kteří se nakonec rozhodli ji potvrdit. A polské kuloáry tvrdí, že kvůli tomu dokonce Merklová volala premiéru Morawieckému. A kromě toho taky pro ní hlasovalo 11 českých europoslanců. Jo? Ano, TOP 9, STAN a KDU. Nová koalice pro Evropu. Jo? Takže tím pádem tyto strany, a já to zopakuji, ano, TOP 09, STAN a KDU, ČSL, převzali spolu zodpovědnost za všechno, co z komise a z jejího vedení příštích 5 letech vypadne. Takže v momentě, kdy bude Babiš hájit národní zájmy proti EU, anebo Zdechovský kritizovat nějakou evropskou legislativu, tak jsou to oni, kdo pro ní hlasovali. Já rozhodně nezdílím optimismus. V podstatě musím se přiznat, že nezdílím optimismus ohledně ničeho, co se týká Evropské unie a Evropské komise. Protože tam v podstatě není nic, co by dávalo naději na lepší život. Tam není nic, co by dávalo naději, že něco se bude rozvíjet. To, co chodí, znamená víc moci Evropské komise, méně moci národním státům, postupně ořezávat, maximální vysávání hospodářství všeho, co je na východ od Rýna. Jo. Od Ryani si takhle bych byl přesnější, jo. A od Krušných hor. A v podstatě tam my jsme si, jako já jsem napsal kdysi, není to tak dlouho, jeden článek, který jsem nazval Podvod jménem Evropská unie. My jsme strašlivým způsobem naletěli. Strašlivě, protože my jsme vstupovali do EHS. Ne do Evropské unie, jak je to teď. Jo. A potom přišel Lisabon, přišel Maastricht, přišly Dubliny, přišel Schengen a najednou v podstatě veškeré svobody národa, státu, o rozhodování, o tom hlídat si vlastní ekonomiku, hlídat si migrační politiku, hlídat si, koho sem pustíme, koho sem nepustíme, rozhodovat si o obranné politice, bezpečnostní politice, fiskální politice a takový. Najednou je to všechno pryč. A pořád ještě přiznáš maximální odpor, který jsme se snažili, tak zase vládní trojkoalice, KDU, KSČM, sociální demokracie, ano, nás vnutili do toho fiskálního paktu, který sice říkají, že teď nás k ničemu nezavazuje, ale to je past na konci stezky, protože kdybychom spadli, nedej bože, do eura, tak se pak nebudeme stačit divit, co všechno musíme dělat. A já skutečně si vyprošuju, aby mě někdo nazýval optimistou v souvislosti s Evropskou unií. Tak já bych k tomu dodal, pane Jaroslave, my jsme to používali jako sarkazmus. Jestli jste to nepochopil, tak je nám líto, ale my jsme tady říkali fakta. Ona podle německých zdrojů v podstatě zdevastovala 3 ministerstva a naposledy totálně zdevastovala ministerstvo obrany, které je úplně v rozkladu právě proto, že ona je řízená, ale přitom, a to možná nevíte, ale my to víme, protože máme známé a kamarády i v Německu, ona je neuvěřitelně tvrdohlavá. A to, že je členkou Bilderbergu, tak chcete říci, že dlouholetý člen Bilderbergu Karl Schwarzenberg je vrchol inteligence? Tam vůbec totiž v tom Bilderbergu se nejedná o inteligenci, tam se jedná o příslušnost a poslušnost. Ale známé je... A hamižnost. A hamižnost, to samozřejmě to je předpoklad. Ale známý fakt je, že hlupáci
i když jsou poslušní, tak jsou mnohdy neústupní a přesvědčení o své geniality a nadělají spoustu škody. Podívejte se, třeba Bundeswehr měl dvě funkční letadla, stíhačky, a ty se srazily, takže nemá ani jediné. A tohleto Bundeswehr nemá ani, nedojeli na cvičení ani tanky, protože nemá logistiku. To všechno byla Ursula von der Leyen. A takže my jsme sarkasticky říkali... Ale počkejte, pane Kapale, počkejte, ale zase mají záchody pro třetí pohlaví. Ano, to mají, ano, to mají Bundeswehru, ano. Tak na tom nejsou zase tak špatně. A akorát, že jim nejezdějí tanky, protože nemají logistiku a náhradní díly. To na to zakří paní Ursula zapomněla. Jo, ne, takhle, my si neděláme vůbec žádný naděje. Přesně jste to řekl, že to, co přijde z Evropské unie, tak je jenom svinstvo proti nám, protože oni nás tady chtějí udělat z nás opravdu nesvéprávnou kolonii. Ale furt je to lepší, když je tam tato ženská, než kdyby tam byl ten Franz Timmermans. Protože ten, na rozdíl od té Uršuly, tak ten je daleko sofistikovanější a tvrdší. Bohužel byl zvolen místopředsedou. Tak uvidíme, co to s náma udělá. Ale pane poslanče, já to říkám už celou tu dobu. Jakmile se tady změní poměry ve sněmovně a v senátu, pryč, bič a pryč. No, v tom mezi náma asi není rozdíl, protože v momentě, kdy díky právě našemu členství v Evropské unii ty nadnárodní korporace odsávají až nějakých 460 miliard korun ročně, pokud se dá věřit údajům, které zveřejnili renomovaní ekonomové, tak samozřejmě nevidím žádný benefit na tom tady zůstávat. A jestli vyvážíme do Německa 90% naší výroby za režijní ceny, místo aby jsme prodávali někam jinam za plnou cenu, a to znamená, a ta plná hodnota, ta přidaná hodnota se vracela sem domů, tak k čemu to je? Prostě nás jako na naší práci, na práci našich lidí a na práci cizinců, protože u nás pracuje 530 tisíc cizinců, taky, který sem dovezli různé agentury a různé organizace právě proto, aby pracovali v těch montovnách, protože u nich je to ještě horší. Jo. Ale prostě jako mě unikají ty benefity. Žádné nejsou. Máme tady... protože jestli jsem na hranicích s Německem vytáhl český pas a celník mi zasalutoval a poslal mě dál, anebo jestli ho nevytahuju a ten celník tam není, tak já si myslím, že A bylo správně. Máme tady další telefonát, protože není možné, aby si přes tu hranici chodil, kdo chtěl, jak chtěl. Protože pořád ještě tady je to Krakonošovo, nezlobte se na mě. Zatím ano. Takže máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady bohužel bydlím kousek od toho Bartova, svým dotazem bych se vrátil kousek zpátky. Jak jste mluvili o tom, jak jsem koukal na televizi minulý týden a tam vstal u stolku Černín a navrhoval zákon o vrácení občanství dětem uprchlíků i vnukům bez jakýchkoliv podmínek. Není to příprava na to, aby mohli podávat žaloby tady v Čechách? Ano. Děkuji. Díky za dotaz. Tak musím se přiznat, že krokům senátora Černína taky nerozumím. Ale asi k tomu má nějaký důvod a nějaké předpoklady, o kterých já nevím. Ale fakt je ten, že já chodím po pietách na památku Čechoslováků vyhnaných z pohraničí. Chodím tam, protože si to zasloužej, protože si zaslouží, aby jsme na ně nezapomněli, protože si zaslouží, aby ti, kteří tam byli zavražděni ordnerama, rozstřílení prostě přes silou, ti, kteří museli opustit své domovy, vyšla krásná knížka Čvančarova Vyhnání Čechoslováků z pohraničí, kde je 200 autentických vyprávění účastníků toho vyhnání, toho exodu. A potom slyším v rádiu, na radiožurnálu pořád o tom, jak ta ubohá Hannelor musela utíkat do školy a ze školy, protože ti oškliví Češi v 45. nutili, aby běhala, protože byla Němka a protože tam se vrátili Češi do toho pohraničí. Jo.
Takže těch 350 tisíc obětí vyhnání, si uvědomte, že po nich dnes v těch veřejnoprávních médiích neštěkne pes. Si to uvědomte, jak obrovské pokrytectví, jaká obrovská mediální masáž. Všichni se rozplývají nad vyhnanci Němcema, ale kde jsou vyhnaní Čechoslováci, kteří museli všechno opustit, museli si najít jiný domov, jiný práce, začít od nuly s dětma, s malejma, prostě ze vším, museli opustit místo, které obývaly generace jejich předků. A kdo se jako zamýšlí nad nima, kdo lituje je z těchto aktivistů? Mein lieber Freund Bernd? Nezlobte se, že se rozčiluju, ale fakt mě to štve. Ano, to je, já jenom připomenu, najdete to v archivu, já jsem udělal speciální pořad o vyhnání Čechů ze Sudet a kde jsem z této knihy, o které jste hovořil, tak jsem použil citáty, doslovné citáty několika těch uprchlíků, co byli nebo vyhnanců, protože jsem to nemohl tam dávat všechno, ale najdete to na našem archivu. Ale tady mám SMS-ku, ten citát o tom, že na planetě nesmí zůstat homogenní národní stát, teda národ, tak je od France Timmermanse. Napíše Petr z Prahy. To by odpovídalo. To je naprosto, abych to řekl, nesvéprávnej anarchistický socialista. Přesně tak. Toho by měli léčit. No, ona to je strašná potvora, no, ten. Takže podíváme se na další SMS-ku. Ježišmane, a my se mi to tady tak. Protože už máme 21. hodinu, tak poslední otázka. Dobrý večer, pánové. Otázky hostů. Za prvé, jak se SPD staví ke genderovému zmatení? To bylo odpovězeno negativně. Za druhé, šlo by doporučit panu Jandovi z Evropských hodnot práci, které rozumí? A za třetí, jak zastavit odliv peněz, zisku, dividend do zahraničí? Děkuji, Vojta. Děkujem, Vojto. Hezké otázky. Tak za prvé, jak se staví SPD ke genderovému šílenství? Negativně. Samozřejmě se stavím negativně, protože SPD je konzervativní strana. Pro nás rodina je taťka, mamka, děti. Jsme proti adopcím homosexuálními páry, pakliže jsou zde standardní rodiny nebo standardní páry, které si o tu adopci také požádají, protože si myslíme, že homosexualita nezadává jakýkoliv důvod pro jakákoliv privilegia. Jsme konzervativní strana a vycházíme z toho, že lidi mají mít děti už jenom z toho důvodu, aby měl kdo platit jejich důchod, aby bylo o ně postaráno na stáří. A to samozřejmě homosexuální páry mít nebudou. A navíc ještě, bohužel, náš občanský zákoník, když už jsem u těch adopcí, ty adopce téměř znemožnil, protože je tak zkomplikoval a zase pod tlakem různých neziskových organizací to udělal natolik nejistý, že v podstatě i pěstounská péče, pakliže to někdo nedělá profesionálně, aby se tím živil, tak pokud rodina, která třeba nemůže mít děti nebo nemůže mít další děti a říká si, tak dáme šanci někomu dalšímu, vezmeme si nějaký dítě z dětského nějaku, zapomeňte na to. Neprojdete přes tu administrativu. Jo. Takže to bylo k té první otázce, k tomu genderovému fanatismu jako takový. Stanovisko SPD je tady k tomu naprosto pevný a prostě necouvneme z něj. My jsme konzervativní a počítáme, že rodina je základ státu a samozřejmě národní stát je trnem v oku, jak jste správně říkal před chvílí, vedení Evropské unie, ale ten národní stát začíná u té rodiny. Začíná u standardní rodiny, prostě máma, táta, děti. Takže, jaká byla ta další otázka? No tak doporučit nějakou práci, které rozumí. To je otázka, v otázce už je odpověď. Víme přece, no, co pan Janda dělal, tak tam ať se vrátí a nemontá se do politiky, že jo? Já si myslím, že tomu asi rozumí, no. Tomu, co dělal, co jsem měl možnost teda vidět to video.
A ani ne video, stačila mi fotka. Ta fotka. Na tohle to nekoukám. Tak jak zastavit odliv peněz, to je na delší dobu, na delší debatu, to bych si nechal na příště. My tady na to máme program, protože to není žádná Amerika, prosím vás. Žádný arabský stát nebo prostě rozvojový stát by si nenechal takhle plundrovat hospodářství, jako to nechali naše pravicové a sociálně demokratické vlády. Tam, já to vím, protože jsem tam pracoval, zabýval jsem se investičníma programama, tak vím, že pak, když tam chcete investovat, tak prvních pár let nesmíte vyvést vůbec žádný zisk a potom ty další můžete vyvést určitý procento zisku, který deklarujete, ale určitý procento toho zisku jste povinnej reinvestovat v té zemi, ve které jste ho vytvořil. Jo? A v momentě, kdy jako jsme obviňováni, že to přece za to nemůže Evropská unie, ta nic takového v legislativě nemá, tak my říkáme, ale bez ní by to nebylo možný, protože bez ní by tady byla vláda, která by udělala zákon, že prostě se může vyvést, já nevím, 25% dosaženého zisku a zbytek se tady musí reinvestovat. A nebo obráceně, to je jedno. Podobně jako to je v Maďarsku třeba. No, takže tím pádem by ty peníze tady zůstaly a nějakým způsobem by ty investice tady byly vidět. Když se podívejte, co dělá Veolie, která kupuje kubík vody za 2 koruny, prodává za 100 a neinvestuje do infrastruktury, protože ty smlouvy mají postaveny tak šikovně, že vlastně tu zátěž těch servisů a toho ty infrastruktury nechala na státu a komunálních politikách. Ano, ona prodává jenom vodu. V místních samosprávách. No. Tak jako uvědomte si, že pořád ještě nedošlo k tomu, že lidi, kteří uzavřeli tyto smlouvy, ještě pořád běhají po svobodě. No. Takže tam samozřejmě jako je toho hodně, co bychom potřebovali jako tady dát do pořádku, ale ten odliv toho kapitálu, těch 460 miliard, o kterých se mluví, ty odhady se liší 260 až 460 miliard, ale pořád jsou to naprosto šílený peníze, které tady prostě chybějí. Jo. Jako to, že se o nás mluví, že jsme bohatý stát chudých lidí, je naprosto přesný. Tak, protože ty peníze tady chybějí. Pane poslanče, musíme končit. Podívejte se, jak dopadlo školství, jak dopadlo zdravotnictví, co se děje v zemědělství, co se děje v armádě. Jo. To prostě jako... Najděte mi nějaký obor, který je zdravý. Já si myslím, že si o tom můžeme popovídat příště, protože už přetahujeme, už mi tady blikají, že chci další pořady. Jo. Takže díky za to, že jsi udělal na nás čas. Já se zase někdy vozvu a můžeme se bavit i o té ekonomice trošičku podrobněji. To není nic od věci. Takže díky, že jsi si na nás udělal čas a protože teďka máte ve sněmovně volno, tak vám přeju hezkou dovolenou. Děkuju vám taky, posluchačům, přeju hezké léto a děkuju za pozvání. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže to byl poslanec Jiří Kobza a já teď pustím písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji hezký večer a dobrou noc.